práci. Schválně se taková hádanka. Když jste děli Kláďo, jestli byli končí. Se bavili o tom, jak se rám, že vyjde ústavu dráčka. Odhadnete? No. No. Víte, co to bude? Jsem vůbec neslyšel, že jste stará bude tak. A jako vlastně, když jsem byl nemělej, tak to, na ten pořad, který jsem to marmeláda. Takový máme. No tak já si to pamatuju, co to jako ještě prostě, že myslím, že mě takovýhle pořady ještě nějakou dvakrát nezajímaly, ale když jsem to opravdu stihnu. To byly jako nějaký písničky? Taky tam určitě byly písničky, bylo to prostě jako něco, já nevím, myslím si možná